Nazdar lidi, tady na Kaši a vítejte u dalšího dílu ze Scrap Mechanika. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, tak zase doporučuji, protože minule jsme ukazovali vojenská vozidla, počínaje touhle s tou skvělou motorkou, ale dostali jsme se k nějakým velice, ale velice zajímavým. No a dneska nás zase čeká top 10 věcí. Tentokrát z takového náhodného výběru, protože já mám spoustu v záloze různých věcí, staveb a tak dále, který se mi ne vždycky hodí do určitých kategorií. Tak jsem si říkal, že bych dneska udělal takový výběr, který je trošičku namixovaný, který se mi nikam nehodí a je to takové bez kategorie, ale myslím si, že o to by to mohlo být zajímavější. Těšte se dneska na velice, ale velice zajímavé věci. Dobrá, ale už to nebudeme zdržovat a pustíme se na číslo 1. Tak a většinou to bývá tak, že si ty nejlepší stavby schovávám až na konec, ale dneska, vzhledem k tomu, že to je takový namixovaný, no tak v podstatě může být tohle to nejlepší, může to být i nejhorší. Nechám zase na vás, abyste ohodnotili tuhle tu zajímavou stavbu a obecně všechny stavby v dnešním videu a zase v komentářích. Jednička znamená nejméně, desítka znamená nejvíce, však to znáte, vy to víte. No a my se do toho pustíme dneska, to totiž bude velice, ale velice zajímavé. Takže jako první výtvor tady máme katapult na bomby. A pokud znáte moje videa ze Scrap Mechanika, tak víte, že já jsem se o něco takového pokoušel a částečně i uspěl, ale jsem zvědavý na tenhle ten výtvor, protože tenhle ten vypadá velice, ale velice zajímavě. Já vůbec netuším, jak se ovládá, ale pojďme to zkusit. Jsou tady tři tlačítka, takže pojďme zmáčknout první. Nic. Dobrá, druhé. A dobrá. A třetí. Jasně, tady. Tady se to nějak nastavuje. OK, takže dvojkou a trojkou si můžete nastavit nejspíš úhel, kterým vystřelíte. A jedničkou, když ji podržíme. Ano tak. Dobrá, už tomu rozumím. Ono je tady ještě dvojité Včko, který to takhle roztočí. Ježíšmarja. OK. Dobrá. A teďko tlačítkem jedna. Tohle to vystřelíme, cože? OK, wow. No tohle to je úžasný, tohle to je boží. Wow, dobrá, a teďku můžeme si tady vzít jedno z přilehlých nábojů a dát si to tam zpátky. No tohle to je úplně super. Mně se líbí, jak to takhle roztočíte a ono to vystřelí tu bombu. Wow, to je naprosto úžasný. Dobrá, takže v podstatě funkční prototyp tady toho kanonu, který využívá rotaci k tomu, aby vymrštil ten projektil, aniž by ho rozbil ve vzduchu. To se mi velice líbí, je to zajímavý nápad. Takže dejte mi vědět, jak se vám líbil tenhle ten vynález. No a my se pustíme už na nějaký další. Tak a vážení přátelé, máme tady výtvor číslo 2 a týká se to znovu toho tématu té destrukce. Je tam vlastně dále přítomná bomba, ale nebojte se, všechny výtvory v dnešním díle nebudou o bombách a tak dále, ale nebojte se, bude to bomba. Takže tak, no každopádně to, co se nachází za mnou, je výtvor přímo pyramida zkázy, podívejte na to, tady nějaká bomba, tady nějaký dynamity a všechno možný. Já sám popravdě ještě netuším, co to všechno dělá, ale pojďme to zjistit. Máme tady čudlík a máme tady tlačítko. Dobře, co? Tímhle si to můžeme. Dobrá, tím to můžeme naklopit, anebo zpátky. Předpokládám, že to samý bude. Ne, dobře, tak ne, tak to musíme naklopit, aby to vystřelilo směrem k našim nepřátelům. No a odpalujeme za 3, 2, 1. Ježišmarja. Cože? A ještě tam je ta bomba, která právě teďko dopadá na zem. V obrovské vzdálenosti od nás, vážní přátelé, wow. Já jsem nečekal popravdě až takovouhle bombu. Dobrá, takže dejte mi vědět zase, co si o tom myslíte, bylo to velice zajímavé, i když si myslím, že větší poškození to způsobí vám, než vašemu nepříteli, který je tam za kopcem. Ale budiš, dejte mi vědět do komentářů, jak se vám tohle líbilo, no a my se přesuneme na nějaký další výtvor. Tak, vážní přátelé, máme tady číslo 3 a s ním velice, ale velice zajímavou věcičku, protože pojďme se podívat na zoubek tomuhle. Ať už je to, co chce. Ježíš Maria, vypadá to zvláštně, ale já jsem to schválně nechal na zvedáku, protože až to sundáme, tak podívejte, co se bude dít. Ježíš Maria. To bych se skoro leknul, ale pojďme se posadit. A jak se mi poznáváte, tak je to
Něco jako pavouk. Točí se to? Ježiši Maria, Ježiši Maria, pomoc. Dobrá, ono to v podstatě... Proč to tak rychle chodí? Ježiši Maria, jak to sem dohází, to je blázinec na entou tohlesto. Ale můžeme to zatáčet trojkou či čtyřkou. To jsou čudlíky, které změní v podstatě směr toho pohybu. No ono, je to nesmírně rychlý, ale taky nesmírně chaotický. Dobrá, pojďme, prosím vás, na chviličku. Vypnout. Tohle chození. Tak, tohle to bylo. Až trošku na infarkt. Každopádně, tady jste to viděli. Krásný pavoučí samochod, který zaručeně vystraší vaše všechny nepřátelé. Dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte a jaké byste tomu dali hodnocení. No a já se přesunu na další výtvor dnešního dílu. Tak a náš dnešní čtvrtý výtvor je něco velice, ale velice velkolepého. Vážení přátelé, já si myslím, že bych to měl zařadit spíš do předchozího dílu, ale vzhledem k tomu, že to tam není a je to takhle moc dobrý, tak vám to ukážu v tom dnešním. Vážení přátelé, připravte se na majestátní pohled na Kaťušu. Ano, to je v podstatě to, co jste mi psali u mého výtvoru několika řízených střel, ale tohle to je dotažený k dokonalosti, ať už vzhledem, tak i funkčnosti, protože podívejte, tady máme střely, ale budeme to muset trošičku připravit. Za prvé musíme tohle to oddělit, tak, za druhé musíme tohle to natáhnout, připravit na střelbu, a za třetí musíme tohle to přidat sem, tak, je to tam, vážím přátelé, je to tam. Ježišmarja. Wow, viděli jste to sami, vážní přátelé, podívejte, a až teďko to tam, wow, bouchá, a to jsme nehorázně daleko, wow, viděli jste to sami, kanonáda jako zděla, no a můžeme v klidu odjet, já si myslím, že tak, tady se dá i nastoupit, wow, krásná nádhera, mají tady i záchod, ne, dobře, to asi nebude záchod, ale wow, naprosto, ale naprosto úžasný, rozjedem se, zavře se to samo, wow, no tohleto má ode mě velice, ale velice kladné hodnocení. Já jsem zvědavý na vaše hodnocení, ale já si myslím, že tam bude hodně desítek, protože ode mě to desítku dostává a wow, tohle jsem si prostě nemohl nechat ujít. Takže další výtvor a podívejte na toho mrtvého žralka tamhle nahoře na střeše. No to je něco úžasného. Takže tak, no a my se pustíme na další dnešní výtvor a jsem zvědavý, co to bude za šílenost. A říkal tady někdo šílenost. Ano, vážení přátelé, náš další výtvor, který vám dneska představím, je docela šílený. No, pohleďte sami. Je to samopal a pravděpodobně funkční, ačkoliv já jsem ještě nepřišel na to, jak se ovládá. Přišel jsem jenom na to, že tímhle tím čudlíkem se to takhle hezky natáhne. Takže dejte mi chviličku, já přijdu na to, jak se ovládá a hned jsem tady zpátky. Tak jo, vážení přátelé, podívejte na to. Ano, jsem tady. Sedíme na samotné zbrani, no a máme k dispozici dva čudlíky na ovládání, takže předpokládám, že to možná půjde i ovládat, ale jsem zvědavý. Takže, ještě jednou to natáhneme, tak a můžeme vystřelit. Dobře. O, počkat. Já to držím a ono to samo střílí, vážení přátelé, no tak to je úžasné tohleto. Funkční samopal, podívejte, mačká se i spoušť. No a střílí to a myslím si, že tohleto by snadno zničilo vašeho nepřítele, kdybyste na něj byli schopni zaměřit, což takhle jako úplně asi nejsem, zatáčet to neumí, ale nevadí, hlavně, že to střílí a hlavně, že se na tom dá sedět a bacha na tohleto. Dobrá, takže, ježišmarja, já jsem se tu zasek, každopádně jdeme na další výtvor. Dobrá, a z trochu šílenosti se nyní přesuneme na něco velice, ale velice zajímavého. Je to totiž, a teď se možná podržte své židle nebo čehokoliv, na čem sedíte, napište mi, na čem sedíte, a každopádně se toho podržte, protože tohleto je kamera. Ano, kamera ve Scrap Mechanicovi, podívejte na to. Je to velice šikovný systém a pojďme si ho prozkoumat, ale budu potřebovat ještě si vzít tady barvení. Tak, a v podstatě, my budeme barvit tohleto a ono to bude snímat, takže pojďme zapnout nahrávání a pojďme něco obarvit, třeba na modrou, ok, pim, tak, a tohle, ok, je to tady, a vážní přátelé, pojďme něco obarvit ještě třeba na zelenou,
Ano, se to nahrává a snímkuje. Wow, a teďko zastavíme nahrávání a přehrávání. Jo, takhle od nuly, jasně, jasně, tady jsme si to zapnuli od nuly. A tady vidíme, jak jsme to měli napřed modrou. A potom postupně přešla na zelenou. Wow, tady to vidíte, normálně tady můžete vytvořit vlastní animaci ve Scrim Mechanicovi a to si myslím, že je super. Zároveň to snímá nejenom tohleto, ale můžete před to postavit třeba takovouhle stěnu a tu obarvit. Snímá to jenom barvy, ale pojďme to zkusit, třeba obarvíme tohle tady, tak dáme to nahrávat. Tak, počkat, vynulujeme to, dáme to nahrávat. Tak, a vidíte, že to snímá i barvy té krabice a toho, co je na ní nakresleno, takže my to tady můžeme takhle obarvit, takže tady takhle. No já si myslím, že tohle je naprosto úchvatný, úžasný systém a fakt, ale fakticky se mi hrozně líbí. Wow, podívejte, už se to barví, jak někdo mohl tohle vymyslet. Takže jo, dejte mi vědět, co si myslíte o tomhle výtvoru, no a my se pustíme na další neméně zajímavý. Tak a když jsem říkal, že to bude něco neméně zajímavého, tak jsem nelhal, protože náš dnešní další výtvor je mikrovlnka. Ne, dobře, vypadá to jako mikrovlnka, ale není to mikrovlnka, je to něco mnohem složitějšího. Pojďme si ukázat, co to vlastně je. Hráč 1, křížek. Ano, a máme tady hrací plochu. Tohle, jak už dobře typujete, je stroj na piškvorky. No a my vlastně hrajeme za hráče číslo 1, je to pro dva hráče a můžeme kamkoliv umístit křížek, třeba sem. Dobrá. No a teďko v podstatě bude hrát váš kámoš a dá někam kolečko. Co mě se na tomhle tom hrozně líbí, je nejenom, že to funguje dobře, ale v podstatě, když vezmu do ruky tohle, tak vidíte tu složitost, tu komplexnost všeho a to úplně wow. Nechápu, jak tohle to mohl někdo takhle krásně zpracovat a takhle dobře udělat. Jo, počkat, my jsme tady na druhé straně a tady hrajeme s kolečkem. A okej, a tady můžeme dát tak. Kolečko. A teďko zase ten, co je na druhé straně, ten má kolečko a může hrát třeba tady. Dobrá, a teďko zase, ano, nemám kamarády, musím hrát sám se sebou, ale dám třeba kolečko sem. No a potom přeběhnu takhle sem. No a ježišmarja, kam bych to dal, musím mu zabránit, aby vyhrál. Ale nebo pozor, dám tam křížek, vyhrál jsem. Yes, vyhrál jsem nejlepší. Ježišmarja, dobrá. Každopádně je to na pět kol, musíte svého kamaráda porazit pětkrát. Takže tak, já si myslím, že tohle je naprosto úžasný a už jenom ta složitost, která do toho musela jít, ještě aby to bylo oboustranný a pro dva hráče a všechno fungovalo. Wow, naprosto úžasný. Takže dejte mi vědět zase do komentářů, co si o tom myslíte, jak se vám to líbilo. No a my se jdeme kouknout na další velice zajímavý výtvor dnešního dílu. Tak, máme tady další výtvor a tentokrát je to věc ryze praktická. A tohle je věc, kterou si budete chtít dát do svého výtvoru. Pakliže je to dům. Pakliže má víc pater. Pakliže na to budete mít. V podstatě už chápete, kam tím mířím, je to naprosto úžasný výtah, vážení přátelé. Podívejte, tady pětipatrový, no přízemí a čtyři patra. No, pojďme ho zkusit, vyloženě se na to těším. Tak, je dokonce prosklený a máme tady jedno tlačítko, který nejspíš jde do přízemí a pojďme se přesunout třeba do druhého patra, když se nám to krásně zavřelo. Podívejte na to, přistáli jsme. Teda, dojeli jsme, no a můžeme vystupovat a tady už v podstatě záleží jenom na vás, co tady budete mít, ale já pojedu ještě do nejvyššího patra, protože proč ne, a podívejte, jak to jede rychle, wow, tohle je úžasný a podívejte, ono to má i prosklenou podlahu, no to je úžasný, tak podívejte na to, jsme nahoře, no a můžeme se svést ještě dolů, protože proč bychom chodili pěšky, tady se nám to krásně stáhlo, wow, úžasný, nádherný, skvělý, otevře se nám to, no a funguje to úplně bezvadně a je to i hezky designový, je to průhledný, no, vážení přátelé, co víc si přát od svého výtahu, takže, já si myslím, že tohle je naprosto úžasný, co si o tom myslíte vy? Dejte mi zase vědět do komentářů, no a my se pustíme do dnešního předposledního výtvoru, takže jdeme na to. Tak náš dnešní předposlední výtvor je velice úžasný a to až tak velice, že je to trošičku seká, ano, je to velice komplexní stavba, podívejte na to, jestli se vám líbily ty piškvorky, tak tohle to se vám bude líbit opravdu, ale opravdu velice, je to totiž funkční počítač, ano, funkční počítač tady ve Scrap Mechanicovi. A já jsem zkoušel všechno, abych snížil to sekání, ale bohužel, prostě a jednoduše, jsem neuspěl. Tohle je nejlepší, čeho jsem dosáhl, ale chápu to, podívejte na tohleto. A nedej bože, když si vezmu do ruky tohleto,
Podívejte na to, těch propojení, těch diod. Ježíš Marian, já se nedivím, že něco takového v podstatě se seká. Takže, pojďme to zkusit zapnout. Tohle svítí. Dobře, zapneme i počítač. Hello. Tak. Zapnulo se chlazení, výborně. A ještě pojďme zapnout obrazovku, protože to bychom taky měli potřebovat, že ano. Takže, Ježíš Maria, tohle je utrpení. Tak pojď. Pojď, ale já to zvládnu. Co bych neudělal pro svůj počítač? Dobrá, začíná se nám to bootovat. Wow. Naprosto úžasný. OK. Je to Ivan. Alespoň to, co tam píše. No a můžeme něco napsat. Tak třeba zkusíme napsat. Ježišmarja, ale tady ten pohled. Zkusíme napsat. No. Pojďme to zmáčknout. Já to mačkám, ono se nic neděje. Tak počkat. Tak, už se to zmáčklo. Nebo ne? No tak, já jsem to zmáčknul. OK. Dobrá. Máme tam na? Myslím, že to chvíličku trvalo, ale... Přátelé, napsalo se to. Tak jo, pojďme sem. Tak, my máme A. Dobrá, zase si chvíličku počkáme. Co je tohleto? Shift, aha. My můžeme psát i shiftem? Wow. Máme tam na? Dobrá, já si chápete, kam tím mířím a nebudu to tady zdržovat. Pojďme si to přeskočit. Tak, vidíte to? To Ičko se mi nahoru nevešlo, ale to nevadí, je to 6 na 4 řádky. A dobrá, takže tak, tady to vidíte. Je to úžasný výtvor. Fakt oceňuji člověka, co tohle to byl schopný vymyslet a ještě postavit. No každopádně, jaj, wow, naprosto úžasný, všechno tady funguje, všechny tlačítka a tak dále, počítač běží, obrazovka běží a píše se to, co napíšete, je tam v podstatě shift, je tam enter, jsou tam všechny klávesy a ještě to dělá zvuky a je to prostě a jednoduše úžasný. Kdyby se to tolik nesekalo, ale možná je to jenom mým počítačem, takže rip já, ale to nevadí, tohle je úžasný výtvor, takže... Co si o tom myslíte? Dejte mi vidět zase do komentářů. No a my už se přesuneme do dnešního finále s posledním dnešním výtvorem. Tak a poslední dnešní finálový výtvor je zase něco neméně zajímavého, neméně malého. Ale tentokrát se to aspoň neseká. Alespoň zatím, každopádně, podívejte, pohleďte na velkolepost posledního dnešního finálového výtvoru právě teď. Wow. Samotné odpaliště, raketové odpaliště, podívejte. Danger Lao Guo. Je to tady čínská raketa směřující do neznáma, do vesmíru a na ní budeme my. Takže pojďme nastoupit. Tady jsem se mimochodem musel prokousat ven, protože to bylo tak obrovský, že mě to spavlo pod tím, ale to nevadí. Dobrá, jošišmarja. Dobrá, pojďme se podívat nahoru. Ono v podstatě, tahle ta raketa je totiž tak obrovská, že my musíme vzít několik pater těchto schodů, aby jsme se vůbec dostali nahoru. A my potřebujeme až úplně nahoru. Tady vidíte čínskou vlajku. Tak. Dobrá. No a teďko v podstatě nás čeká spoustu pater. Točit se pořád dokola. Až jako žasnu, jak moc je to velký. Ono ze zdola se to fakt nezdá, ale podívejte, kolik pater už jsme vyšli a pořád ještě nejsme nahoře. Ježíš Maria. No jsem na to zvědavej. Pořád ještě nejsme nahoře. OK, dobře. Tak, jdeme na to, nastupujeme, vážní přátelé, chystám se opustit rodnou planetu Zemi a vydat se vstříc našim dobrodružstvím. Takže, mimochodem, přímé pokračování této série se jmenuje série Kuře na měsíci na mém kanále, takže pokud byste chtěli, tak můžete, ale my ještě nevíme, jestli vůbec odletíme. Jako první bychom měli zatáhnout můstek, přesně tak, to je potřeba. Jako druhé bychom měli zavřít dveře, přeci jenom přetlak není nic, co bychom měli brát na lehkou váhu. Říkám. Přetlak. Dobrá, to se podá časem. Trojka by měla vypustit naši raketu a čtyřka by ji měla odlepit od země. No a teď už to záleží jenom na nás, vážní přátelé.
Vážení přátelé, opouštíme planetu Zemi. Alespoň doufám, že opustíme planet. No tak, co se děje? Tak, no tak. Ne, a pozor, opouštíme planetu Zemi. Ježišmarja, dobrá, už se bál, že neodletím, ale dobrá, přetlak zatím v pohodě, vidíme se. No a opouštíme naši rodnou Zemi. Vážení přátelé, já se tady s vámi pro dnešek loučím, mějte se krásně a těšte se na nějaký další z dílu ze Scrap Mechanika. Budu se na vás těšit, no a vy můžete dát vědět do komentářů, co bych měl pokryt v příštím díle za téma, případně, co byste mi doporučili. No a mimochodem, pokud byste měli nějaký výtvor, tak to nazvěte pro Nakashiho a dejte to na Steam Workshop, no a já si to najdu a třeba se na to v nějakém z příštích dílů podívám. Takže, prozatím se mějte krásně, já směřuju do vesmíru, no a s vámi se loučím, takže čau čau, děkuju za like.